Když se řekne kolaps, většina lidí si představí pád civilizace nebo vzpouru umělé inteligence, ale systémová rizika nejsou lidským výtvorem. Před 250 miliony lety skolaboval celý planetární ekosystém a život na Zemi se ocitl na pokraji vyhynutí. A ne, nemluvím o asteroidu, který zabil dinosaury. Tohle velké vymírání si planeta způsobila sama. Jak se něco takového může vůbec stát a co nám tato dávná katastrofa říká o našem vlastním světě? Přetočme čas o 250 milionů let zpět, do doby, kdy Země okusila svůj nejhorší systémový kolaps. Velké vymírání. Tak geologové pojmenovali největší katastrofu v dějinách planety. Nespůsobil ji pád asteroidu a ani výbuch jedné obří sopky. Místo jednoho spouštěče to byla síť propojených globálních systémů, které spustily kaskádu událostí. Ty nakonec vymazaly až 96% všeho života v mořích. Z každé stovky druhů ryb, korálu a planktonu přežili 4, když měli štěstí. Na souši to nebylo jiné, zmizelo až 70% všech druhů. Svět se ocitl jen krůček od úplného vyhynutí a trvalo dalších 10 milionů let, než se Země znovu nadechla a život mohl opět vzkvétat. Než se ale podíváme, co tehdejší svět vyhubilo, načrtneme si, jak tehdejší život vypadal. Období Permu se klade zhruba do rozmezí 300 až 250 milionů let zpět. Jde o poslední část prvohor. Svět tehdy vypadal jinak než dnes, ale některé obrysy bychom už poznali. Na souši rostly lesy a rostliny, život se dávno přestěhoval z moří na pevninu. Po krajině se potulovali potomci dávných tvorů, kteří kdysi vylezli z vody. Patřili do dvou hlavních skupin. Jedni zůstali čistými plazy, druzí byli savcovití plazy, takzvané synapsidy. Ti druzí jsou našimi vzdálenými příbuznými, i když bychom se v nich rozhodně nepoznali. Nešlo o žádné krasavce. Planeta neměla zrovna fotogenický moment. Jedním z nich byl Dimetrodon, 4metrový savcovitý plas s hřbetní plachtou, který vážil kolem 250 kg. Lidé si ho často pletou s dinosaurem, i když je předchází o miliony let. Dalším obyvatelem byl Catylorhynchus, 4metrový bíložravec s tělem jako sud a hlavou až úsměvně malou. A co takový Gorgonopsid? Byl to svalnatý predátor, vzdálený příbuzný savců se špičáky dlouhými jako nůž. Představoval vrchol potravního řetězce, lovec, který udržoval rovnováhu ekosystému. Tito tvorové pocházeli z různých období Permu, ale dohromady dávají obraz světa tehdejší souše. Pod vodní hladinou se ještě potulovali poslední trilobiti, dávní vládci prvohorních moří, teď už jen stíny své někdejší slávy. A z jejich éry přetrvávali i mořští štíři, kionožci, zbrojení pancířem a klepety, dávní predátoři, kteří mizeli spolu se starým světem. Takto vypadaly tehdejší vzory života, tvary nám vzdálené, ale přesto povědomé. Co však bylo úplně jiné, bylo počasí. V té době totiž všechny pevniny tvořily jeden obří superkontinent, Pangeu, a ten měl své zvláštní klima i problémy. Pangea byla světem sám pro sebe. Jeden jediný kontinent, roztažený od pólu k pólu, obklopený obrovským oceánem zvaným Pantalasa. Taková konfigurace planety měla své důsledky. Vnitrozemí Pangy bylo vzdálené tisíce kilometrů od moře, nedostala se tam žádná vlhkost a ani déšť. Obloha byla věčně slunečná, půda vyschlá a písek se vířil v teplém větru. Naopak pobřežní oblasti zasahovaly silné monzunové deště. Tam, kde se teplý oceánský vzduch střetl s horkým kontinentem, vznikaly bouře, které mohly trvat celé týdny. Planeta tak žila ve dvou extrémech. Nekonečné sucho ve vnitrozemí a přívalové deště na okrajích. Teplotní rozdíly mezi póly a rovníkem byly menší než dnes, ale extrémy počasí mnohem výraznější. Planeta byla stále stabilní, alespoň zatím. Systém se držel v rovnováze, ale pak přišel zásadní okamžik. Pod severní částí superkontinentu se probudila geologická síla, která dala svět do pohybu. Na konci Permu se Sibiř doslova probudila. Eruptivní činnost trvala 100 000 let. Nebyl to jeden výbuch, ale dlouhá série obrovských výlevů lávy, které proměnily planetu. Obrovské proudy lávy, sibirské trapy, pokryly rozsáhlé oblasti a do atmosféry uvolnily ohromné množství plynů. Množství magmatu se vzpírá představivosti. Kdyby se rozlilo přes celé území dnešních Spojených států, měřilo by do výšky stovky metrů. Do ovzduší unikaly tuny oxidu uhličitého a oxidu siřičitého, plynů zodpovědných za skleníkový efekt a kyselé deště. Jenže to není všechno. Sopečná činnost začala na tom nejhorším možném místě, v oblasti Tunguské pánve. Pod povrchem ležely ložiska uhlí, ropy a zemního plynu, pozůstatky předchozího života.
Když magma prorazilo horniny a narazilo na ložiska, došlo k obrovským explozím. Místy po sobě zanechaly výbuchové komíny o průměru stovek metrů. Jejich stopy jsou na Sibiři viditelné i dnes. Exploze chrlily do ovzduší nejen skleníkové plyny, ale i halogenové látky, například chlormetan a další sloučeniny, které rozkládají ozonovou vrstvu. Změnila se tak nejen teplota a složení atmosféry, ale i množství ultrafialového záření dopadajícího na povrch. Fosilní záznamy ukazují velké množství mutací v rostlinách, možný důsledek právě tohoto ozonového úbytku. Co může způsobit obrovský přebytek skleníkových plynů, vidíme v extrémní podobě na planetě Venuši, v naprostém pekle, kde povrchové teploty přesahují 470 stupňů Celsia. Na Zemi to nebylo tak dramatické, ale změna byla cítit. Některé modely naznačují, že v tropech mohla teplota moří stoupnout až o 15 stupňů, z příjemných 25 na 40. To už není oceán, ale výřivka. Náhlý nárůst skleníkových plynů během pouhých tisíců let způsobil, že přírodní stabilizační mechanismy se zhroutily. Pangea se změnila v toxické a rozpálené peklo. Vnitrozemní moře vysychala a vznikala tak dnešní ložiska soli, ale ani oceány na tom nebyly lépe. Moře pohlcovala stále víc nadbytečného CO2, což zvyšovalo jejich kyselost. Jakmile se překročila kritická hranice, začaly masově vymírat živočichové, citliví na pH vody. Vyšší teplota navíc znamenala, že oceány ztrácely schopnost udržet kyslík a bez kyslíku zmizel život. Jedním ze zlověstných důkazů tehdejší katastrofy jsou pigmenty nalezené v mořských fosíliích, produkty serných bakterií, které přežívají jen v prostředí bez kyslíku, z hodně slunečního světla a síry. Že se dařilo zrovna takovým bakteriím, vypovídá o stavu tehdejší planety. Tyto bakterie dál vyráběly syrovodík, extrémně toxický plyn, který mohl dál kontaminovat pobřežní vody. Nikdo by nechtěl být tehdejší ryba. Kombinace sopečné aktivity, narušení ozonové vrstvy a zhroucení kyslíkového režimu v oceánech vytvořily smrtící past. Lidská mysl se vzpírá představě, že se tohle všechno skutečně dělo a že tak jednou Země opravdu vypadala. Když se atmosféra naplnila jedovatými plyny a oceány ztratily kyslík, začal kolaps. Ekosystém, který se po desítky milionů let držel v rovnováze, se rozpadl během několika tisíciletí. V oceánech mizely celé potravní řetězce. Nejprve plankton, základní producent kyslíku i potravy. Bez něj zmizely korály, měkkýši a drobní bezobratlí. Nakonec i větší ryby. Většina mořských druhů vyhynula, odhadem až 96%. Voda se změnila v tmavý, dusivý roztok, v němž přežívaly jen bakterie, které nepotřebují kyslík. A ani pevnina nenašla spásu. Vysoké teploty, kyselé deště a ztráta ozónu spálily vegetaci. Lesy zčernaly a schořely. Kontinentální klima se proměnilo v poušť. Hmyz, do té doby mimořádně úspěšná skupina, zaznamenal první velké hromadné vymírání své historie. Bíložravci neměli co jíst. Dravci ztratili svou kořist. Nakonec přežili jen menší tvorové, kteří se dokázali zahrabat pod zem. Jedni z mála, kdo přežili dobu, kdy planeta na několik milionů let jakoby přestala dýchat. Po vymírání zůstala Země téměř prázdná. Většina druhů zmizela a i ti, kteří přežili, čelili dlouhodobému období extrému, vysokým teplotám, slabému kyslíkovému režimu a nestabilní atmosféře. Obloha se často měnila v chaos. Přehřáté oceány živily ničivé bouře, které bičovaly pobřeží, zatímco nad vyprahlým vnitrozemím Pangeji zuřily prachové vichřice. Každý výstup na povrch mohl znamenat smrt. Vzduch byl dusivý, teploty vražedné a krajinu bičoval déšť smíšený s popelem. Kdo byl náš tehdejší předchůdce, to nevíme. Mnoho fosílií se ztratilo, ale jednu stopu máme. Lystrosaurus, bíložravý tvor, dlouhý asi metr a vážící kolem 80 kg, byl jedním z přeživších. V některých nalezištích tvoří až 95% všech fosílií. Nejspíš to nebyl on, ale dost možná mu byl náš příbuzný nějak podobný. Po kolapsu trvalo zhruba 10 milionů let, než se život opět začal rozrůstat. Ale to, co následovalo, nebyl návrat do starého světa. Nový ekosystém se poskládal z toho, co zbylo, v jiné podobě, s novými druhy a pravidly. A na vrchol se dostali archosauři, prapředchůdci pozdějších dinosaurů. Z původní biosféry zůstala jen tenká čára paměti, záznam o tom, že její systém, který se zdál nezničitelný, dokáže padnout během jednoho geologického okamžiku. Katastrofa, o které mluvíme, se odehrála před 250 miliony let a dodnes jí obklopuje řada tajemství. Existují spekulace, zda šlo o jeden proces nebo o několik po sobě jdoucích pulzů. I přesto se vědci ale shodují na několika vinících.
Šlo o kombinaci extrémních veder, překyselení oceánu, ozonové díry, kyselých dešťů a sopečné aktivity, která do atmosféry chrlila obrovské množství plynu a popela. Možná v tom sehrá roli i menší meteorit, ale nezdá se, že by byl hlavním motorem celé katastrofy. Hlavní fáze kolapsu trvala přibližně 60 000 let, v geologickém měřítku pouhé mrknutí oka, a trvalo dalších 10 milionů let, než se Země dokázala zotavit. Někdo by mohl říct, že 60 000 let je z hlediska lidského života dlouhá doba, ale člověk jako druh existuje teprve asi 300 000 let. Za tu dobu by se podobný cyklus mohl stát 5krát. Co je na tom všem nejděsivější, je ale setrvačnost procesu. Poznali bychom vůbec, že jsme uprostřed takového cyklu? Bylo by to vidět 30 000 let před koncem? Nebo 10? Nebo by šlo o klasickou exponenciální křivku, kdy malé změny zůstávají dlouho neviditelné a když už jsou vidět, je pozdě? Zákeřnost exponenciály ukazuje jednoduchý myšlenkový experiment. Představme si fotbalový stadion. Na trávník spadne co minutu kapka vody a pokaždé se její objem zdvojnásobí. První minutu spadne mililitr, druhou 2, pak 4, pak 8. Za jak dlouho bude stadion pod vodou? Budou to hodiny nebo dny? Ne, bude to 40 minut. Po 40 kapkách bude po všem. A teď to nejhorší. Ještě ve 30. minutě sahá voda jen po kotníky. Teprve posledních pár kapek přináší záplavu. Když Země chrlí po 100 000 let do vzduchu lávu a celý kolaps pak nastane v krátkém horizontu 60 000 let, poznali bychom kritický bod? A i kdyby to šlo, dokázali bychom něco s tím udělat, že sopky chrlí miliardy tun popela do vzduchu? Upřímně silně o tom pochybuji. A nesmíme zapomenout ani na naše vlastní želízka v ohni. Je to silně spolitizované téma, ale faktem je, že oxid uhličitý hraje v dějinách planety opakovaně významnou roli. Tehdy i dnes. Dále ozonová vrstva zůstává křehká. Ještě v roce 2020 NASA naměřila nad Antarktidou velmi nízké hodnoty. A není to tak dlouho, co jsme museli celosvětově zakázat freony, chemikálie, které ozon rozkládaly. Na druhou stranu nás ale velké vymírání také učí, že k vyhynutí života není potřeba člověka a že neexistuje nic jako nevinná panenská příroda. Planeta dokáže život tvořit, ale stejně snadno ho dokáže i sama zničit. A co si o to myslíte vy? Stálo by za to se podívat tehdejšímu světu pod pokličku a třeba se i kouknout na další velká vymírání, protože dějiny Země nejsou jen příběhem života, ale i jeho zániku.